Vážená paní předsedkyně, dělal jsem písemnou podobu závěrečného návrhu, nepřipravil, za to slibuji, že budu stručný. Pouze bych se pozastavil nad tím, že obce nikde masově nevyjádřily nějakou svoji nespokojenost či poškozenost těmi napadenými usneseními kolem hromady. Je ovšem třeba si uvědomit, že už udělení těch plných mocí, ať už infrastrukturní společnosti anebo České spořitelny, se událo vlastně nezákonně v rozporu se zákonem o obcích. A pokud se podíváme na pravidelné znění těch smluv o zastupování, tak obce vystupují v podstatě jako rukojmí té České spořitelny nebo té infrastrukturní společnosti. A je zřejmé, že se mohli obávat třeba i smluvních sankcí v případě, že by nějak zpochybňovali hlasování, která byla učiněna jejich jménem, byť nezákonně. A samozřejmě ani obce nemohou být jisty, jakým způsobem by případný soud o případné smluvní sankce dopadl. Takže domnívám se, že není třeba k té poškozenosti či nepoškozenosti obcí ničeho dále dovozovat. Domnívám se též, že není situace k tomu, aby bylo aplikováno ustanovení paragrafu 131.3 obchodního zákoníku, neboť k tomu nejsou žádné faktické důvody. Pokud to bylo argumentováno počtem nějakých uživatelských smluv, tedy například odběratelů vody a podobně, domnívám se, že neplatnost usnesení valné hromady nespůsobí v celku žádné důsledky, zejména ne zpětné. Abych dodržel svůj slib stručnosti, který už pomalu překračuji, tak navrhuji za státní zastupitelství provedení změny napadeného rozhodnutí městského soudu, a to v duchu odvolání Kompas Capital Consult S.R.O. Vrchní státní zástupce vlády uvádí, že setrvává na svém dosavadním postoji prezentovaném v průběhu řízení před soudem odvolacím i před soudy zbývajícími. Dle návrhu vrchního státního zastupitelství nejvyšší soud i ústavní soud postupovali v souladu se zákonem, pokud došlo k podstatným změnám, šlo toliko o právní posouzení učiněné na základě skutkových zjištění soudu prvního stupně a odvolací do soudu na nový řádek. Je pravdou, že obce nevyjádřily svou nespokojenost s napadenými usneseními valné hromady, avšak již udělené plné moci, respektive udělení plných mocí, bylo v rozporu se zákonem o obcích. Obce vystupují jako rukojmí České spořitelny a infrastrukturní společnosti. Mohly by se tak obávat případných sankcí za případné zpochybňování platnosti usnesení valné hromady. Na nový řádek má za to, že není dán prostor pro aplikaci paragrafu 131 odstavec 3 obchodního zákoníku. Pro jeho použití nejsou dále žádné důvody.
má za to, že případné vyslovení neplatnosti usnesení valné hromady společnosti nezpůsobí v celku žádné důsledky, zejména zpětné, například na odběrné smlouvy, na tyto nebude pohlíženo jako na neplatné. Vyslovení neplatnosti valné hromady nebude mít dopady ani do běžné činnosti společnosti či na smlouvy uzavřené zaměstnanci. A za vrchní státní zastupitelství. Vážená paní předsedkyně, vážený senáte, nebývá zvykem, aby státní zastupitelství ozřejmovalo v rámci občanského soudního řízení důvody, které jej vedly k účasti v občanském soudním řízení, v tom konkrétním. Tady bych udělal výjimku a ozřejmil bych, že za základní veřejný zájem, který státní zastupitelství spatřuje v předmětu tohoto řízení, je potřeba zachování vlivu obcí na nakládání se strategickou surovinou, kterou dneska je jistě i pitná voda. Dokonce i v někdy poněkud divokých poměrech privatizace v době, kdy v 90. letech minulého století vznikala společnost Vodárny Kladno-Mělník AS, případně předchůdci, tak se považovalo u příslušných privatizačních orgánů za potřebné učinit z obcí, o jejichž zásobování vodou jde, akcionáře této společnosti. Není to samoučelné, samoučelná není ani zápověď zcizení akcií, která je obsažena ve stanovách. A dovolím si považovat za celkem nesporné, aspoň pro mě, samozřejmě nemyslím z hlediska jiných subjektů účastních na řízení, to je jejich věc, a tu okolnost, že to takzvané zastupování obcí, ať už to infrastrukturní společností nebo zejména Českou spořitelnou, ve skutečnosti žádným zastupováním nebylo. Už jenom proto, že to jako zastupování snad ani nevypadá. Protože všichni máme nějaké povědomí o tom, jak má vypadat zastupování nějakého subjektu, například v obchodně právních vztazích. Takové zastupování, které se zastupováním jenom nazývá, a ve skutečnosti za poskytnutí nějaké výhody zastupovanému, má zástupce panství nad tím zastupovaným procesem, kde jsou dokonce sankce za to, kdyby si, nedej bože, dovolil ten zastupovaný vystupovat jinak, než jak si představuje jeho zástupce, takzvaný zástupce, tak já si myslím, že z toho lze celkem jednoduše usoudit, že je to pouhé obejití zákona a obejití stanov ve vztahu k té zápovědi zcizení akcí. Domnívám se, že by nemělo učinit potíž uzavřít, že usnesení dosažené hlasováním neoprávněných osob je neplatné. Bych mohl argumentovat ještě dalšími drobnostmi
tedy v úvozovkách drobnostmi, jako je neinformování minoritních akcionářů o programech volných hromad, neřádnost jejich obeslání. Zvlášť bych vyzdvihl, že v předchozích rozhodnutích soudů, ať již městského nebo vrchního, bylo aprobováno to napadené usnesení volné hromady v podstatě s odůvodněním, že přece stejně nic nemění to, jak byli kteří akcionáři obesláni nebo neobesláni, tak to přece nemění nic na tom, že by se stejně dosáhlo většiny pomocí hlasů těch řádně obeslaných akcionářů. Domnívám se, že tato argumentace není správná, protože to by se volné hromady nemuseli konat. To by stačilo zatelefonovat majoritnímu akcionáři, jaká je jeho představa, to pak donést do zápisu z volné hromady a ušetřilo by se spousta potíží s korespondencí a podobně. Jestliže zákonodárce v platných zákonech o volných hromadách hovoří, tak asi počítá s jejich konáním a nelze nad nimi mávnout rukou s poukazem na to, že majoritní akcionář si stejně prosadí svoje a že ty procesní formality okolo jsou vlastně jenom jakýsi kolorit okolo valné hromady. Vrchní státní zástupce odkazuje na vyjádření již podanému odvolání na čísle listu 340, rovněž odkazuje na veškerá písemná podání učiněná v průběhu řízení, zejména pak písemnosti předložené ústavnímu soudu, kdy podstatné skutečnosti z těchto podání rekapituluje. Odřejmuje důvody vedoucí ke vstupu státního zastupitelství do daného řízení s tím, že je potřeba zachovat vliv obcí na nakládání se strategickou surovinou, kterou je dnes i voda. Vyjadřuje se k otázce tzv. Zastupování obcí českou spořitelnou či infrastrukturní společností. Má za to, že nešlo o zastupování jako takové, ani o něj jít nemohlo. Zastupováním se jen nazývalo, ale šlo o poskytnutí výhody zastupovaným. V daném případě šlo o obcházení zákona a stanov společnosti. Odstavec domnívá se, že nejvyšší soud vycházel ze závěrů uvedených v rozhodnutí ústavního soudu, tudíž otázky platnosti plných mocí a otázky hlasování vyřešil. Rovněž poukazuje na to, že podstatným je i neinformování menšinových akcionářů, neřádnost jejich pozvání na valnou hromadu. Na tom nic nemění, že dosaženo výsledku hlasování bylo většinou akcionářů, kteří byli na valnou hromadu řádně pozváni. Má za to, že by nemělo činit potíže učinit závěr, že usnesení učiněné přijaté k tomu neoprávněnými osobami je neplatné. Tak jste to říkal, pane doktore? Zhruba tak, paní.